Dobrý den, vítám vás v regionálním muzeu v Teplicích, v sále věnovaném Teplické odborné keramické škole. Škola byla založena v roce 1874 pod názvem Fachzeichnen und Modellierschule, tedy odborná škola kreslení a modelování. Teplice byly za sídlo školy vybrány rakouským ministerstvem obchodu a průmyslu jako centrum perspektivně se rozvíjejícího keramického průmyslu na severu Čech. Těžily se zde kvalitní keramické jíly a dolovalo hnědé uhlí, potřebné k vytápění pecí. Důležitá byla i dobrá dopravní dostupnost, kterou zajišťovala železnice. Škola nejdříve sídlila pouze v jedné místnosti v pronajaté kreslírně Chlapecké měšťanské školy v budově dnešní střední průmyslové školy na Benešově náměstí. Výuku zpočátku zajišťoval pouze jeden učitel a zároveň ředitel školy, teplický rodák, zlatník a modelér Franz Laube. S narůstajícím počtem studentů se učitelský sbor postupně rozšiřoval o další pedagogy. Většinou se jednalo o absolventy Vysoké umělecko-průmyslové školy ve Vídni nebo specialisty z keramického oboru. Kapacita prostor brzy nedostačovala zájmu studentů a proto se v roce 1881 škola přestěhovala na protější stranu náměstí do 10 místností zadního traktu hotelu Korunní princ Rudolf, který je dnes známý jako hotel Termia. Protože škola vykazovala dobré výsledky, byl v roce 1886 schválen projekt na stavbu zcela nové školní budovy v Alejní ulici. Veškeré náklady na stavbu neslo město Teplice. Stavba byla zahájena o 4 měsíce později pod vedením teplického stavitele Heinricha Zikmunda a byla dokončena za pouhý jeden rok. Škola kromě denní výuky pořádala večerní a nedělní kurzy pro zaměstnance keramických manufaktur a také kreslířské, malířské a modelářské kurzy pro veřejnost. Učitelé vybudovali pro studijní účely žáků obsáhlou ukázkovou sbírku keramiky z celého světa a také odbornou knihovnu s více jak 3000 svazky knih, obsahujících mimo odborné literatury také dekorativní předlohy a vzorníky. Zlatá éra školy nastala s příchodem nového ředitele, architekta Roberta Štýpchen-Kirchnera v roce 1898. Pod jeho vedením škola dosahovala vynikajících výsledků. Studenti se ve své tvorbě inspirovali především francouzskou a německou secesní keramikou. Častými motivy byla rostlinná a zvířecí říše s výraznou plastickou modelací. Povrch váz byl často zanechaný hrubozrný, bez glazury, nebo byl dekorovaný glazurou, která záměrně stékala po tvaru nebo vytvářela krystaly. Studentské práce byly pravidelně prezentovány na zimních výstavách Rakouského umělecko-průmyslového muzea ve Vídni i na severočeských průmyslových výstavách v Liberci a v Teplicích. Škola se také účastnila zahraničních výstav v Paříži, Turíně i světové výstavy v St. Louis v roce 1904. Žáci i učitelé se často podíleli na návrzích pro keramické firmy, kterých bylo jen v Teplicích a okolí kolem 30. Ze školy odcházeli do praxe v keramickém průmyslu vysoce kvalifikovaní a žádaní řemeslníci a modeléři. Mnozí absolventi navíc pokračovali ve studiu na Vysoké umělecké škole. S pracemi některých profesorů se můžeme v Teplicích setkat dodnes. Například sochaři Wilhelm Gerstner a Fritz Eichmann vyzdobili plastikami vchod do soudní budovy, restaurovali v roce 1895 morový sloup na Zámeckém náměstí nebo zrealizovali centrální kříž na Teplickém hřbitově. Profesor Gerstner je také autorem bysty básníka Johanna Gottfrieda Sojmeho v Lípové ulici. V expozici v Teplickém muzeu můžeme obdivovat práce dalších výrazných umělců napříč obdobími. Především to jsou práce Hanse Klíra, Hanse Livky, Fritze Eichmanna, Antona Heinzla a výrobky celé řady studentů. Mezi nimi jmenujeme například keramika a pozdějšího pedagoga keramické školy v Karlových Varech
Vlastimila Květenského. Škole se velmi dařilo do roku 1939. Období druhé světové války sice přestála, ale po roce 1945 začal její umělecký potenciál postupně upadat. Z 50. let však ještě připomeňme pedagogické působení akademického malíře a grafika Vladimíra Šavla, který zde od roku 1949 vyučoval kreslení a dějiny umění. Veřejnosti jsou známé především jeho grafické listy s motivy Teplic a okolí. Po roce 1950 se z keramické školy stala nejprve průmyslová škola a v roce 1958 už jen škola učňovská. Poslední institucí, která objekt využívala, byla Střední škola obchodu a služeb. Ta v roce 2022 přesídlila do nového objektu. Škola nyní zaje prázdnotou a čeká na svůj nový osud.